vše vychází z posvátné mašiny. Pasažéři, toto není bota. Toto je výtržnost. Toto je chaos velikosti 10. To je smrt. Já jsem čepice a vy bota. Náš vlak je svět a my jsme lidstvo. Já patřím na hlavu a vy na nohu. Pojďte bota. Já chci steak. A já chci tu botu. Každopádně ledová archa. Jízda na kolíku v sobotu večír.